Já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsem tady s babičkou a ukážu vám náš víkend. Teď je sobota a jdeme si spolu užít tady obchůdky, půjdeme na kafičko a na oběd, takže vás vezmu s náma. Nejprve jsme se šli s babičkou podívat po nějakých obchůdkách, první jsme se stavili s oblečením. A měli tam moc pěkný věci, vždycky se tam rádi podíváme, mají tam krásné halenky, trička, mikiny, sukně, moc pěkný věci, takže jsme si to moc užili. Tady můžete vidět, že jsem si zkoušela nějaký sukně, líbila se mi hrozně tahle černá, dlouhá a pak ještě trošku kratší vínová, takže jsem se ji vyzkoušela. Ta vínová mi nakonec teda víc sedla a bylo to super. Teď jdeme do našeho oblíbeného obchůdku tady s náramkama a já tam babičce koupím náramek. Tenhle ten obchod je úplně jeden z nejlepších obchodů, co znám. Mají tam nádherný ručně vyráběné věci, jak plišáčky, pak jsou tady peněženky, tašky, nádherný náramky, můžete vidět úplně všechno. Krásný ozdoby, najdete tady pár svíček, nějaký oblečení, nějaký kousky teda. Potom tady tyhle ty náramky úplně miluji s babičkou a babička tady vždycky, když má návštěvu, tak vždycky vyberou si všichni náramky a bylo to super. Pak jsme se zašli podívat na nádherné svíčky, co tady měli, ale nějaká moc mě nezaujaly. A pak jsme teda šli na dortíček a já jsem si dala tady ten jahodový cheesecake a babička tady ten čokoládový. To jsme si moc užili a pak jsme šli do DMka ještě, kde jsme se koukali na další věci. Jsme byli asi hodinu v tom DMku tady a máme úplně skvělé věci. To vám doma, až přijedeme, taky ukážu, protože mám ještě něco na pusu a ještě další věci a babička chce zkusit udělat make-up. Pak jsme šli na oběd a na ten jsme se hodně těšili, protože jsme šli na Čínu. Babička s dědou tady mají akorát novou Čínu restauraci a moc jsme se na to těšili, že vyzkoušíme. Babička si dala tady tyhle nudle, už vám řeknu, co to bylo a já jsem si dala taky jedny a byly moc dobrý. Pak jsme se ještě podívali do obchodu dárky a květiny, kde měli taky úplně dokonalý vánoční věci už. Můžete vidět úplně nádherný ozdoby, věnce, okrasný různý věci na stoly, na dveře, nádherný kytky samozřejmě, jako vždycky. A pak se mi tady hrozně líbil i ten stromeček, jak tam měli pověšený. A tady tyhle ty skřínky byly úplně nejlepší, protože tam jste se nemohli vynadívat, to jste nevěděli, kam máte koukat dřív. Úplně nádherný věci a já jsem tam taky vybrala nějaký dáreček pod stromeček. My jsme teď byli v Kiku. Tady naše taška už je plná věcí, všeho možného, což vám taky doma ukážeme, takový haul věcí, co jsme dneska koupili. V Kiku jsme si taky něco vybrali a potom vyzkoušíme ten nový make-up s babičkou a ona si i v Kiku vybrala challenge. Jdeme na procházku s Olinkou, už jsme doma. Tam jde babička. Tak, teď jsme přišli domů z procházky a jdeme vám ukázat, co všechno jsme teda s babičkou koupili. Tady má tenhle ten make-up Rimmel London. K tomu tady máme tady ten bronzer, ten je zase od taky Rimmel London. Korektor, malou tvářenku tekutou od Catrice. A já jsem totiž nikdy nepoužívala tekutý tvářenky. Já jsem vždycky měla takový ty na štětec prostě v tom pudrovém balení, takže jsem na ně hrozně zvědavá. Nebo ty čokobomby teda. A ještě tady mám tu matnou rtěnku Narty. Jsem tady dostala od babičky vánoční lžičku takhle s perníčkem a tu budu používat na moje kafe pak o Vánocích. A ještě jsem tady od ní dostala tady toho malinkého medvídka svíčku. Jsem vám zapomněla říct tady ty náramky. Ty mám takhle tady v pytlíčku a babička má na ruce už ten ode mě. Jsme s Olí na procházce, jdeme kolem koní tady. Moc děkuju, že jste dokoukali až sem, vážím si každýho z vás. Nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček a uvidíme se u příštího videa. Další videa už budou pouze vánoční a věřte, že mám hodně plánů, takže se máte na co těšit. Mějte se krásně, uvidíme se příště, ahoj!